Tak Matěj Valentán, narozen v Praze 9.2.2000, vlastně od 4 let nějaký hraju fotbal. Začal jsem ve Slavii a postupně jsem se dostal až do A týmu a přes nějaký angažmá jsem se dostal až sem do Plzně. Upřímně mám jenom jeden, a to, že si dám v posilovně nohy nahoru. Samozřejmě se nějak připravím a pak ke konci si dám nohy nahoru. A to je asi tak jediný, co tak dělám. Úplně jsem neměl v tom nějaký důvod, nebo nosil jsem vždycky 21, nebo takovýhle čísla a 32 byla volná, tak jsem si ji vzal. Úplně jsem nikdy neměl fotbalový vzor. Někdy pamatuju si, že ve 12 letech, když jsme byli ve Slavii, tak jsem na svoji kartičku dával jméno Pavel Horvát, takže Pavel Horvát byl jeden z nich určitě. Tak jak jsme přišli s Lukášem vlastně, tak s ním se znám s Honzou Sýkorou a všichni kluci mě vlastně vzali do party, což je super a je vidět, že ten tým je tady skvělý. Jo, je tady nádherně, máme tady skvělé podmínky k práci, vlastně skvělé hřiště. Nemůžeme si vůbec stěžovat na nic, skvělý fyzioterapeuty, takže je to tady báječný, hlavně to počasí. Těším se moc, tak chtěl bych navázat tam, kde jsem skončil a vyhrát. Takže těším se na to, až vyběhnu na trávník. Tak je to asi všude v tom střelu zálohy, kdy na Slovácku jsem vlastně působil na číslo 6, Liberci na číslo 8. Taky jsem hrával desítku, takže vlastně jako všude asi jsem použitelný. A záleží taky jako vedle koho hraju a teďka třeba s Kalevem, tak se cítím výborně na té osmičce, takže je to fakt, asi mi to nějak jako je jedno docela. Tak vybavilo se mi to, že jsem jel s Viktorkou nebo na Viktorku do Barcelony na Ligu mistrů a na zápas do Dusan Areny proti Manchester City. Takže to se mi vybavilo určitě a samozřejmě ta historie asi jako když jsem začal vnímat v nějakých 10 letech ten fotbal nebo začal jsem se o to víc zajímat, tak to, že Viktorka vyhrávala ty tituly a měla úspěchy. Nějakého hratelného určitě, takže když máme teďka tu čerstvou zkušenost třeba s tím Ferencvárošem, tak proč ne tohle? Hlavně, aby jsme postoupili dál a bylo to atraktivní ještě dál a zajímavější pro nás. Těším se moc, protože vždycky mě zajímalo, jaká je ta atmosféra před tím evropským zápasem, protože všichni říkají, že je to obrovský rozdíl hrát evropský poháry a ligu, takže se na to těším a jako bude to zajímavý určitě. Puma. Já se upřímně přiznám, že moc nekoukal na fotbal. A jak jsme byli u toho vzoru, tak jsem měl moc rád Fernanda Torrese. Takže všechny ty kluby, kde on působil. A teď mám vlastně nejlepšího kamaráda Hoffenheimu, Davida Juráska, takže asi budu sledovat Hoffenheim. Tak určitě bych chtěl vyhrát titul s Viktorkou, protože jak jsem zmiňoval, tak ta historie je obrovská za těch posledních 10 let a věřím, že máme na to se porovnávat s těma nejlepšíma tady v Česku. Tak já mám dva bráchy, vlastně staršího o 2 roky, takže asi skrz něj úplně jsem se neptal na nějaký ty mý počátky, jak se to vyvinulo, ale vím, že jsem začínal s bráchou v Unionu Vršovice, kde jsem ještě nebyl zaregistrovaný vlastně a hrál jsem s ním v ročníku. Takže na to vzpomínám moc rád, protože to je prakticky jako jediná moje zkušenost zahrát si s bráchou. Čekám, až vyroste mladší brácha, který momentálně působí ve Slavii. Tak v volném čase trávím veškerý svůj volný čas s mojí přítelkyní samozřejmě. A rád si zahraju s kamarádama padel tenis, jak jsem zmiňoval vlastně v tom dotazníku. A hodně koukám na basket, na NBA. Tak zkázal bych fanouškům, aby na nás snad chodili v tom největším počtu, aby byli spokojeni s náma, aby byli spokojeni s našimi výsledkama, aby byli hlavně šťastní ve svých osobních životech a hlavně zdraví, protože to je to nejdůležitější.